No? Jo, jsem to do mě připomněl. Jste kokoti. Já to můžu říkat všichni dohromady. Můžeme, to jsme nebudu. Byla pala jenom vola. Co? Byla pala jenom vola. Dobré. To nevíde. To nedá. Jde. Odbouká. To nevíde, vole. Čeho mám, a když jdeš půlku do kýblu. To nevíde. Tady pak budeme to bude půl na půl. Tak, Dračko, promícháme. Promícháme, no, já to víš, jo. Kterou malou, velkou, prostřední. Malou. Malou. Jdi do prdele, jenom tu malou. Super. Jde. Když já zase jdeš na týku, tak si vezmeme a položíme tě na postel. Přivážem tě tam něčím. A piješ, vole. A piješ, vole. Dokud budeš nezmít, tak nesmíš. Ty to měl kolik? 2, 4, 6, vidíš to, že to je 10 litrový, ty vole, si to říkal. No, vidíš. My jsme potřebovali kolik? 12 litrů, aby se nás tam došlo. No, Dobře, dobře dál, dobře dál. dobře jsme to uvařili. Já, no, tady dobře, jo. To by šlo. Vždycky jsme bez bubliny, ale. No tak ale to se já Já dělám. jsem tady trošku kuje, tohle je fí. To je dobrý, takhle to stačí, to je dobrá kombinace. Takže míčko. Dělej, máš to neutočil bublí, Já to natočím, vole, jo. Ne, to je jako to velký. No tady není, tady nejsou víčka. A víš, to. Dobrý, tak jsme to uvařili dobře. Všichni kusy jsme. Dobře, máme se sebou